No, takže... Dali jsme 50 status, No. takže dali jsme 50 lajků, takže musíme to udělat. Takže tady máme, no takže tady máme lžičku, tady máme pepř, tady máme všude rozsypaný pepř, jo, vidíte? No. Takže A my dají hodně, to už je děláme tady tohle máme video. po třetí. No, potřetí, ještě k tomu. A nemáme tady pití. A chcípne, no hubo. Takže, No, tady to máte. A já to nedám zase. Dobře. Daj to. ty vole. No, proč to budu kazit? Tak jo, takže 3, 2, 1, teď. To bylo lepší. No, já to pobalu. Už jsem si na to zvykla, na to. No. No. No a teď